Je to lepší takhle, anebo takhle? To si řekneme v dnešním videu na kanále Adamova zbrojnice. Podíváme se totiž na kolimátory. Hlavně na to, jak je vybrat pro vaši airsoftovou zbraň. Ale řekneme si něco i o jejich historii, o tom, jak fungují, jaké existují jejich varianty. Dost toho právě souvisí potom už přímo s airsoftem a potom se podíváme na mé zkušenosti s kolimátory při airsoftu a jak kolimátor vybrat a případně jestli je vůbec pro vás hodný. Momentálně tady mám dva druhy kolimátorů, oba dva jsou levné. Základní modely, jeden je tento otevřený, druhý tento uzavřený tubusový. Si řekneme, jak kolimátor funguje. Mohl bych vám tady přečíst něco z Wikipedie o kolimaci rovnoběžných světelných paprsků, ale tomu nerozumím ani já a nechci vás podceňovat, ale asi ani vy, takže když si řekneme to základní, co potřebujete vědět. Kolimátor je světelný zaměřovač, který vám promítne ten záměrný obrazec, většinou nějaký bod, anebo teda kříže, kolečko, něco takového, znáte her třeba. A ten záměrný obrazec vám promítne právě na sklíčko, které je v tom kolimátoru. Když koukáte skrz ten kolimátor, tak máte tu výhodu, že můžete koukat, respektive musíte používat obě dvě oči a díky tomu potom se vám ten bod promítne přímo do té vzdálenosti, kde je ten. Oko vnímá to, že ten bod je zaměřený přímo v vzdálenosti toho obrazu, takže nemusíte zaostřovat na cíl, na mířidla, přímo vidíte prostě, máte plné zorné pole a v něm máte promítnutý ten záměrný bod. A tím pádem v kolimátoru musí být nějaký zdroj světla. Dnes se používá ledka nebo laser, ale existují i kolimátory, které využívají světlo ze slunce, které si jsou schopný nabrat a odrazit do toho kolimátoru. Jestli se nepletu, tak ho používala právě G36 německá. Princip kolimátoru byl známý už na začátku 20. století, problém byl právě ale se zdrojem světla. Bylo potřeba používat žárovku a tím pádem se kolimátory hodily jen pro těžší zbraně, kde nebyl problém se zdrojem energie, takže se dávaly tělostřelec nebo se montovaly do letadel. K přelomu došlo až v 70. letech s příchodem LED diody. Bylo možné začít používat kolimátory i na ručních zbraních. Problém byla určitě cena, protože ten kolimátor, aby vydržel zpětný ráz a nerozhodil se, tak bylo potřeba, aby byl hodně kvalitní. Dnes už je to o něco lepší a je možné i vyrábět právě levné kolimátory určené jenom na airsoftové zbraně, kde nejsou takové nároky na to, aby drželi nás, kde nedochází k takovému namáhání. Takže ceny jednoduchých otevřených kolimátorů začínají už někdy na kolem 300 korun. Konkrétně tento otevřený kolimátor se dá sehnat asi od 700 korun až do 1000. Dá se kupovat přímo i z AliExpressu, kde je levnější. Mám totiž pocit, že tenhle konkrétní model kolimátorů vyrábí několik výrobců, protože funguje celkem slušně. Máte 4 různé režimy záměrného bodu, a 2 různé barvy a na každou barvu 5 různých jasů. Měl jsem 2 tyto kolimátory. Oba dva měli problém s ostrostí. Na začátku, po tom, co kolimátor zapnete, jsem měl pocit, že ten záměrný bod byl vidět dvakrát a třeba až po 5 minutách si to nějak sedlo a fungovalo to líp, což asi úplně ideální není a i na jiných kolimátorech, co jsem viděl, se to nedělo, takže může se to vázat s tím, že to právě víc těch módů a je to zbytečně komplikovaný. Proč jsem měl teda 2 kolimátory? Když jsem chtěl na svůj zbraň kolimátor, chtěl jsem si to zkusit, líbily se mi, přišlo mi to zajímavý, tak jsem se kupoval rovnou svou zbraní. To Army Shopu ještě říkám, jestli bych si k tomu neměl koupit nějaký sklíčko, že jo. A prodavač mi říká, že ne, že nikdy se nesetkal s tím, že by s tím byl problém, že už mě nechce dál. Že už jsem si to od něj koupil dost, že to není potřeba podle něj. No tak co se nestalo, ještě poprvé, co jsem si šel se zbraně zastřelit jenom s jedním kamarádem, dávka a kolimátor mínus. Pak přijdu do Army Shopu, říkám, no víte, jak jste mi doporučovali se nám kupovat to sklíčko. No. A tak jako, jestli nemá nějaký náhradní. On říká, že ne, že na tyhle levný kolimátory z Číny nejsou žádný náhradní díly. Tak to když tak berte v potaz, že když koupíte nějaký lepší, máte šanci ho když tak opravovat. Tady to nešlo, jo. Tak nakonec jsem si koupil další. Za ty peníze už bych měl normální kolimátor se sklíčkem, ale tak chtěl jsem na tábor s kolimátorem, tak nešlo nic. Ale od té doby vždycky používám sklíčko.
Tohle je momentálně bratrová zbraň, používá ho teď on. A má koupený tohle sklapovací sklíčko. S tím, že já jsem ještě používal, že jsem si vzal tlusté plexi sklo, co zbylo někdy z nějakého okna nebo zábradlí. A kreslil jsem si ten kolimátor na něj, vyříznul jsem si to jenom pilkou a pak obou stranou izolepou jsem to lepil tady na spodek toho kolimátoru a fungovalo to taky dobře. Potom, když jsem se na něj koukal, tak na něm byly i nějaký, myslím si, že na něm byly obtisky kuliček, takže se to určitě vyplatilo. A teď, jestli pro vás vůbec má smysl tak kolimátor kupovat. Asi určitě záleží, jaký máte budget a jestli teprve Airsoft zkoušíte, jestli je to vaše první zbraň. Určitě bych se nejdřív stejně naučil s pevnýma mířidlama, abyste pochopili základy a byli jste je vždycky schopni používat. Stejně je pak časem budete potřebovat, protože je můžete používat i v kombinaci s kolimátorem. Potom si eventuálně můžete přikoupit i kolimátor. Takže záleží, jakou zbraň používáte, ale pokud máte nějakou běžnou útočnou pušku, za mě je to přínos, střílí příjemněji s tím kolimátorem a je to výhoda. Výhodou je tím, že máte kompletní zorné pole a nepřekáží vám ty pevná mířidla, tak určitě i na nějaké SQBčko se to může víc hodit, protože rychle vidíte všude, vidíte rychle. No, pokud ale chcete střílet na větší vzdálenosti a hodil by se vám přiblížení, tak i tak můžete stále zůstat u kolimátoru, protože existují i zvětšovací optiky. To je to, co můžete vidět u vojáků, jak to sklopí, tak to je právě extra přiblížení k tomu kolimátoru. Ale možná pak už můžete právě třeba na odstřelovací pušce spíš zůstanete u běžné optiky. A teď si můžeme porovnat mezi sebou otevřený kolimátor, to je ten, který má pouze jedno sklíčko, a oproti němu tento uzavřený tubusový, který připomíná právě optiku. Je uzavřený, má skla z obou dvou stran. U skutečných kolimátorů platí, že ty uzavřené budou o něco odolnější a budou lépe odolávat nějakým vnějším vlivům. Zatímco tady jsou kompletně vystaveny, protože tady vzadu, odkud se odráží to světlo na to sklo, tady mezi tím to všechno se může poškodit o něco jednodušeji. Ale s tím jsem se právě nikdy při Airsoftu nesetkal, takže jsou to spíše vaše osobní preference, co se vám víc líbí, případně co víte, že bylo používáno reálně s kombinací s vaší zbraní. Složka, co napodobujete, jakou používala ve skutečnosti kolimátor, jsou zbraní, kterou máte. Já osobně bych si další kolimátor už asi vybral uzavřený, třeba jako je tento. Má jenom jednu variantu toho záměrného obrazce, teda jenom jeden bod, tečku. A můžete si vybrat ze dvou barev, zelená a červená. Přičemž červená je lepší přes den a zelená je lepší v noci, a záleží taky, v jakém prostředí se pohybujete. Musíte taky počítat s tím, že kolimátor stále potřebuje elektřinu, takže potřebuje baterky, ale nemělo by se vám stát, že se vybije v půlce akce. To uvidíte, že už svítí o něco slabším světlem a vydrží fakt desítky hodin. V tom menším kolimátoru ten jeden jsem rozbil dřív, než jsem měnil baterku. A v tom dalším se jí měnil asi jednou, a to spíš tak jako preventivně, nebo nebylo to, že by přestal svítit určitě. To druhém také zatím nebyla měněna. Takže asi ideálně vždycky u sebe mějte druhou baterku, ale není důvod bát se, že určitě vás to nebude stát, není to další starost, nebude vás to stát peníze, že musíte na každou akci kupovat baterku, toho se nebojte. Existují i kolimátory na pistol, hlavně jsou to ty malé otevřené kolimátory. S těmi teda zatím žádnou zkušenost nemám ani pistoli, na kterou by se dali snadno přidělat. Ale zase určitě, pokud máte nějakou třeba větší pistoli s dalším zásobníkem, tak určitě ten zaměřovač může úplně změnit to její využití a může vám dost příjemnit hraní. Tak to by bylo takové kratší, chaotičtější video o kolimátorech. Doufám, že vám v něčem mohlo pomoct. Pokud byste měli nějaké otázky nebo doporučení, napište do komentářů. A pro více takových videí podpořte lajkem, zanechte odběr a můžete sledovat i na Instagramu v popisku. Ahoj.